Takže dobrý den, vážení diváci, vítám vás u svého nového videa. Tentokrát zahy pán prstenů třetí věk, nebo The Lord of Rings, The Third AG, emulátor John Gable, odkaz na emulátor budete mít v popisku videa. A dneska budeme pokračovat tam, kde jsme skončili minule. Zapínám zvuk a jdeme na to. Jo, můžu vlastně takže moment. Takže tady musíme atakovat. Tady mám přečo, zase máme body. Jak můj přítel. Bude to zajímavé, za to vám ručím. Tak to urychlíme, když nevím, jestli to dobrý nápad. Ne, ale ne, zrovna tak málo tahu. No, to je špatný. Tak jsme dáme jemu. No, jak se to vyjde příště, no. Příštím tahu, myslím. To bude hodně bolestivý. Bude. Tak třeba ne. Nebo jo. Nevím, co si mám myslet přímě. Já prostě... Tak půjdem jen na nás gůra. Tam jen tomu, co jsem si jen odběhnul. Něco zařít. Já nevím, jestli mám jít na nás Google, nebo... No. No jo. Slavit velitele vždycky. Když jim zabijete velitele, pak mají málo těch tahů. V většině případech aspoň. Mám nějaké schopnosti. Co jim ještě ne. To urychlíme zase. Mně se zrovna daří, ale to mi nechce moc. Haro. Já bych ještě ani nešel asi. Počkám. Tak, jim pořádnou ránu. Takovou ránu. Teď mu dej takovouhle. Zatím jde na něj. S touhle bandou vesničanů nevím, no. Chci vyhrát, no, ale dá se to. To mám vyzkoušený. Dost dobře. A jo, to bude jen tý strany. Můžete se rozloučit s jedním jezdcem. Jo.
Můžu jít tady po něm? Jo. Tenhle už je skoro mrtvej. A to dopadám do toho ára. O krále těch Nazgûlů. Jdi do něj. Ne. Jsi to musel netrefit. Jako trefit, ale málo. A tak to bude hodně bolet. Tak ne za stolik. Tak si to zaplatíš. Že to může zapít ty. No ne. No, bych chtěl po tobě moc cvičit. No. Takže výborně, a teď ty. Sakra. Posílej to beranu. Tak. Pane blbě. Ok. Jo. Dneska je takhle tohle na co. Já jsem Kingsfire, ten vůbec to je, ten mohl stačit. Ty můžeš ne. Všichni do něj. A zabijete snad. Tak ne no. Au. No, dobrá práce. Výborně, teď se jim mou další. Všel si půjdu. A tak tady jsme měli vítěznou hudbu a mám ještě. Tady si to všechno upravíme. I bude vůbec jsem kupovat později. Tak to nepotřebujeme. Takže jo, takže z dnešního videa to bude všechno. Doufám, že se vám líbilo, dejte like, odběr a naschledanou u dalšího videa.